Světlo je symbolem života, naděje a lidského poznání. Děkujeme všem našim mecenášům, podporovatelům a partnerům, protože díky vám můžeme podporovat ty, kteří vnášejí světlo do našich životů a mají odvahu měnit budoucnost. Díky vám jsme mohli v letošním roce opět zrealizovat spoustu aktivit a podpořit vědu v naší zemi. Prestižními cenami Neuron jsme ocenili 8 mimořádných vědeckých osobností. Udělili jsme také jednu cenu Neuron za mimořádný transfer vědy do biznesu. Podpořili jsme studenty, kteří s vědou začínají. Grantovým programem jsme pomohli ukrajinským vědkyním, českým studentům v Izraeli. Několikrát jsme se potkali v rámci Neuron Clubu a také se nám podařilo vyslat 4 excelentní expedice Neuron do světa, které ukazují sílu české vědy v mezinárodním kontextu. Vážíme si toho, že nám pomáháte. Moc vám za to děkujeme a přejeme vám hodně zdraví a co nejzářivější rok 2023.